Jan Bohuslav Miltner, Český obránce Vídně proti Turkům roku 1683. Část první. Úvod nakladatele. Kniha Český obránce Vídně proti Turkům roku 1683 je závěrem trilogie o obraně Vídně proti muslimské agresi. Kdy navazuje z předchozí knihy Marex Aviana, patron a štít Evropy, ten byl o životopise duchovního obránce středoevropanů před islamizací a obrana Vídně při obléhání Turky 1683. Muž, o němž je tato kniha, je jedním z Čechů, kteří tvořili světové dějin. Je více než ostudné, že je dnes pro českou společnost neznámým hrdinou. Právě z tohoto důvodu se profesor Miltner rozhodl napsat jeho životopis, aby Čechům připomněl tuto významnou postavu světových dějin, na kterou samotní Češi zapomněli. Hrabě Kaplíř byl jedním z nejvýznačnějších velitelů Habsburské monarchie své doby a je jedním z těch, díky kterým se muslimské osmanské říši nepodařilo dobít Vídeň, a pokračovat v dobývání mora. Naopak, muslimské šiky byly uvídně poraženy a muslimové od té doby již jenom ustupovali. Je třeba si významné příslušníky našeho národa připomínat, aby, abychom nejen my, ale i naši potomci věděli, co naši předkové se skromnými prostředky a a v době slabosti našeho národa dokázali vykonat a přispět tak k rozvoji a obraně celé evropské civilizace. O autorovi. Autorem tohoto životopisu je profesor Jan Bohuslav Miltener 31. srpna 1841 až 31. ledna 1887 který se narodil v rodině známého archeologa z 19. století Karla Miltnera. Vystudoval univerzitu v Praze a vyučoval na gymnáziích v Katovech, Českých Budějovicích, Hradci Králové a v Praze. Psal odborné články o historii a byl redaktorem časopisu Památky archeologické. Byl také dopisujícím ženem archeologického sboru Českého muzea. Je autorem i několika knih. V roce 1886 onemocněl a rok poté zemřel. Byl ženatý, ale manželství bylo bezdětné. Muslimské nájezdy na Moravu v 16. a 17. století. Již před staletími měli naši předkové zkušenosti s muslimy a to ve většině případů negativní. Již od 16. století totiž muslimové pod vlajkou osmanské říše Podnikali nájezdy na Moravu a Slovensko a přitom plenili vesnice, znásilňovali ženy a odváděli do otroctví obyvatele naší země. Byť naši předkové hovořili o nájezdnících jako o Turcích, jednalo se o kolektivní označení nájezdníků ne podle etnicity, ale podle vládnoucí vrstvy Osmanů, to je Turk. Muslimští nájezdníci byli různého etnického původu. A mnohdy se k ním přidávali i jejich křesťanský spojenci. V případě Moravy a Slovenska šlo hlavně o protestantskou šlechtu z Uher, tedy z dnešního Maďarska. Po tragické porážce českého a uherského krále Ludvíka Jelenského v bitvě u Mohuče roku 1526, se začala hlavně Morava připravovat na válku s muslimy. Muslimové tehdy plenili slovenské vesnice několik kilometrů od dnešního moravského města Strážnice a moravané očekávali jejich vpád i na Moravu. K tomu opravdu došlo v roce 1528, kdy muslimové zahájili nový postup. Roku 1529 oblehla osmanská armáda ří, Vídeň. Moravané tehdy vyslali Vídni na pomoc vojenský oddíl, tvořený zhruba 20 tisíci moravských pěšáků a přibližně 16 tisíci jezdci, kteří ovšem nakonec do boju nezasáhli, neboť osmanský vládce Sulejman I. po 23 dnech obléhání Vídně ukončil a muslimové se stáhli. O tři roky později, muslimové podnikli nový výpad, ale habsburský vládce Ferdinand I. se na jejich útok dokázal včas připravit a schromáždil z českých a německých zemí armádu o síle 80 tisíc pěšáků a asi 16 tisíc jezdců. Muslimové se nakonec rozhodujícímu střetu vyhnuli a odtáhli zpět na muslimy ovládané území. Roku 1537 Začala nová válka s muslimy a moravané vyslali proti muslimské armádě jednotku pod velením Jana Skunčtátu a Jana Meziříčského. Válka ovšem skončila porážkou Habsburků v bitvě u osieku. Po smrti muslimského spojence uherského šlechtice Jana Zápolského vypukla roku 1540 válka s muslimy na novo. Moravští pánové mobilizovali nové bojovníky, ale již o rok později muslimové porazili Habsburskou armádu v bitvě u Budína a na obsazených územích nechali muslimové vládnout své protestantské spojence v čele s Janem Zikmundem Zápolským. Teprve tehdy si i čeští pánové uvědomili kritickou situaci a podpořili Moravany. Moravané začali opevňovat hranici s úhrami dnešním Slovenskem, a Češi a Slezené jim přistýbili v případě muslimského útoku vojenskou pomoc. Již roku 1566 muslimové vyhrásili Habsburské říši válku znovu. Na hranice Moravy byla povolána pohotovostní armáda a byly vytvářeny neprostupné zátarasy, jejich cílem bylo případné muslimské útočníky zadržet. Roku 1568 došlo k novému uzavření míru s muslimy, ale ukončení války neznamenalo mír na hranici s osmanskou říší. Muslimové pravidelně pořádali malé nájezdy do slovenských vesnic, kde loupili a znásilňovali a odkud odvlékali do otroctví jejich obyvatele. Desetiletí války s muslimy si ovšem vybrala, svou daň i na zhoršení ekonomické, finanční a populační situace v celé Habsburské říši, včetně Moravy, Slezska a Čech. Lidé byli vyčerpaní a byly zavedeny různé daně s cílem získat další finance na pokračování obrany před muslimskými nájezdy. Již roku 1593 vypukla další válka s muslimy. Tehdy Češi a Moravané postavili jednotku o síle zhruba 1000 pěšáků a 700 jezdců. V čele této armády stanul Bedřich ze Žerotína. Roku 1594 se této jednotce podařilo prolomit muslimské obklíčení Komárna. V následujících letech se jí však již nedařilo a roku 1599 muslimové vtrhli na území samotné Moravy. Hrozenkovským průsmykem pronikli muslimští nájezdníci na Valašsko a plenili i vesnice kolem uherského brodu. Proti útočícím muslimům zasáhla pohotovostní jednotka, která je v malé bitvě u Javorníka porazila a rozprášila. Muslimské výpady na Moravu tak na nějakou dobu ustaly, ale dále pokračoval konflikt v Uhrách, tedy na Slovensku. V Úhrách se v konfliktu s muslimy projevil prvek rozporu mezi katolíky a protestanty, kdy silně antiprotestantský duch Habsburského císaře Rudolfa II. posiloval vliv muslimů. Právě náboženská netolerance Habsburků vháněla mnoho protestantů do spojenectví s muslimy, kteří byli méně nábožensky nestášenliví ku podivu nežli Habsburkové. Poté se válce s muslimy následovalo několik desetiletí relativního klidu, kdy docházelo jen k lokálním přepadům a setům malých jednotek a to až do roku 1663, kdy došlo k nové velké válce. Muslimové tentokrát tahli proti Moravě i s křesťanskými spojenci z řad kozáků. Historik, docent, doktor František Čapka kandidát věd, o tom píše v knize Dějiny zemí koruny české v datech. Cituji. Po předchozím dobití pevnosti nové zámky překročilo zhruba desetitisícové vojsko osmanských Turků a jejich spojenců, tatarských a kozáckých jezdců, řeku Vách a přes uherský brod vpadlo na východní a jižní Moravu. Moravští stavové, postavili na obranu pěší pluk a svolali veřejnou hotovost jízdy a pěších, která se však před Tatary rozprchla. Vypleněna byla řada míst v Podíjí a ve středním Pomoraví, například Veselí, Strážnice, Podivín, Hustopeče, Lanžhot nebo Rajhrad. Turci pronikli až k Třebíči a Velkému Meziříčí. Císař vyslal na obranu Moravy tři tisíce jezdců, kteří se spojili s moravským vojskem, jemu Švedel rad, velel radují desuše. V Pouzranech se obyvatelé postavili muslimům na odpor, ale muslimové je porazili, všechny povraždili a vesnici vypálili. Podobně se dělo i v Hustopečích, kde muslimové část města vypálili Stovky obyvatel odvlekli do otroství či na místě povraždili jako nepoužitelné k zotročení. Muslimové nejspíše zničili i hrad Boleradice. V roku 1663 se muslimům podařilo proniknout při nájezdech až k Třebíči a Velkému Meziříčí. V září tohoto roku pronikli opět na území Moravy na Hradištsku a i přes skutečnost, že pravidelná armáda před muslimy utekla, postavili se jim na odpor místní obyvatelé. Přesto se muslimům za několik dní podařilo zajmout a odvést do otroctví přes 10 tisíc místních obyvatel. Poslední vpád tohoto roku provedli muslimové opět u Valašských klobouk v Setína, Vizovic a Valašského meziříčí, kde se jim na odpor postavilo několik set místních valaků, které ovšem muslimové lehce porazili. Přeživší mladší 40 roků odvlekli opět do otroctví a starší 40 roků opět povraždili. Některé muslimské oddíly pronikly až na vesnice u Olomouce. O muslimských nájezdech na moravské vesnice a města píše například Zdeněk Valíček, na webu obce Záhorovice. Cituji: Navíc po odchodu Švédů postihl náš kraj i mor. 4. září 1663 vpadli na území světlovského panství třemi proudy Turci a celé okolí vydrancovali. Tehdy bylo v obci zabito 8 osob, celá obec vypálena, odvlečeno 15 kusů hovězího dobytka. 300 ovcí a celá úroda na polích spálena. V opakovali 19. září, kdy vzali do zajetí několik tisíc lidí. Nejhorší v byl 6. a 7. října. Od hradu Světlova byli odraženi, ale vypálili v podradí obce Bzovou, Krhov, Záhorovice, Komňu, Hostětín, Vasilský dvůr, Pitín, a Rumo, Rudimov. Vesnice byly vypleněny a vypáleny. Úroda na polích zcela zničena a většina obyvatel těchto obcí byla zavražděna nebo odvlečena do uhersko Uherskobrodský kronikář píše o tomto barbarském tatarském vpádu toto. Ta zběř, turecká a tatarská, do Moravy se vtlačila, mordovala, pálila a lid zajímala. Nebylo nic viděti, než toliko ohně mordování a zajímání. Ani v lesích nikdo jistý před nimi nebyl. Vše, co bylo přes 40 let, mordovali. Mladé ženské k sobě na koně brali a dítky jako měch ovesní přes koně pryč odnášeli. Při ústupu před sebou stáda dobytka a lidu hnali. Konec citátu. V roce 1683 Opět zautočili Turci a krajina byla znovu zpuštošena. Obdobně popisuje v pády i administrátor webu eluhačovice.cz. Ještě se země nevzpamatovala z následku 30 leté války a již přichází nová pohroma. Tataři, spojenci Turků, vpadli roku 1663 až na Luhačovicko, vypálili několik vesnic, Mnoho obyvatel pobili nebo odvlekli do otroctví. V Luhačovicích tedy přišlo o život 42 lidí. V osadě Podhradí u Pozlovic dodnes stojí na Máčalově humě pomníček na paměť Kateřiny Svarové ubité Tatary. Jen uherský brod a pevné hrady Brumov a Nový Světlov se tehdy ubránili. V roce 1663 muslimové zasadili moravům, Moravanům vážnou ránu. Desítky tisíc mužů a žen v produktivním věku odvlekli do otroctví a další desetitisíce tisíce povraždili. Byly vypáleny a zničeny až stovky vesnic a měst. Například v obci Lačnov vypálili muslimové půl vesnice a 93 osob zabili nebo odvlekli do otroctví. Dokonce mezi obyvateli Lačnova dosud koluje legenda, hovořící o chlapci, který se před muslimskými nájezdníky utíkal schovat na takzvané horní skály. Mezi skalními stěnami proběhl až na vrchol a skála se prý z ničeho nic zavřela. Muslimové ho pronásledující se vyděsili a ujeli. Muslimský vpád na Moravu. Tehdy vedl paša Fazil Ahmed K. Ten měl snadnou práci, protože hranice Moravy a dnešního Slovenska, tehdy Uhry, nebyla nijak dobře bráněná ani opevněná. Naopak, jak, píšel Michal, jak píše Michal Drávníček ve zlínské mutaci webu i dnes.cz, tak Turecko-tatarská vojska na nic nečekala a už 3. září vedená celou řadou místních zrádců a vyzviračů, vpadla na Moravu a vyplenila ji až k Brnu. Jinak paša Fazil Ahmed Keprili byl narozen roku 1635 a zemřel roku 1676. Byl to významný muslimský představitel osmanské říše, jehož rodina pocházela z Albánie. Byl znám jako moudrý a vzdělaný člověk, ale byl také proslaven svou brutalitou, chování a sadismem. Rodina Kepruli patřila k významným rodinám Osmanské říše, kdy mnozí z jejich členů zastávali vysoké státní úřady v rámci Islámského impéria. Historik F. V. Peřinka o muslimském vpádu na Moravu napsal. Byl to loupeživý vpád, jemuž rovného nepoznají dějiny naší vlasti. Žádná řádně organizovaná armáda nepohybovala se tak rychle jako tito moslemíni, kteří ve dnech 4. až 6. září proletěli, zapálili a plenili skoro celou zemi od průsmyků v Bílých Karpatech až do Jihlavského kraje. Ohrady a hrazená města kde narazili na odpor a nebo jej očekávali, ani se řádně nepokusili, protože nedopravovali sebou ani těžkých kusů, ani oblehacích nástrojů. Když vraceli se po třech dnech pod novozámeckou pevnost, každý Tatar vedl dva, tři i čtyři zajaté, vesměs statné moravské muže, uvázané na obojících za krk jako psi. A historik, magistr Jan Toman, v článku Znojmo v tureckém ohrožení cituje evangelického kněze Štefana Pilárika, který napsal V noci 3. septembra 1663 prebrodilo pod velením pašu Krupuliho rieku Vách mezi Šintavou a Hlohoucom 14 000 turkou. Jednu část vojska odvězol paša Krupuli na Moravu a druhá část sa rozvinula do dědín poníže Trnavy. Bylo ještě přítmě, keď Turci začali s krykom prepadávat dědiny. Dětí a starcov zabíjali. Mladších povězali, priviazali k vozom. Mládencov naházali do vriec a ponakládali na vozy. Děvčatá museli nastupit na osobitné vozy. Tie mali být otrokyně alebo v harémoch. Konec citátu. Štefán Piláry byl muslimy zajat 3. září 1663 při útěku z hořící senice a pak hnán pochodem smrti. Jak píše Josef M. na webu táborského deníku, Pilárik po měsíci se jako zázrakem zachránil. Považoval to za Ježíšovo milosedenství, za které se má odvděčit tím, že se píše, co na vlastní oči viděl. Vznikl spis Turkiko Tatárika Krudelitas, čili turecko-tatarská ukrutnost. Moravané se ovšem nevzdali a následujícího roku 1664 v odvětě vtrhli se spojeneckými oddíly z Čech, Saska a Braniborska na území pod nadvádou muslimů a jejich spojenců. Podařilo se jim dobít nitru a levice a u tehdy turecké pevnosti nové zámky došlo k bitvě, v níž byli muslimové poraženi. Během tohoto tažení se podařilo také osvobodit několik set zotročených Moravanů. Poslední větší nájezdy muslimů na Moravu proběhly v roce 1683 během muslimského oblehání Vídně. Muslimové tehdy podnikly nájezdy, kdy se dostali až k Brnu a Přerovu. Opět loupili, vraždili, znásilňovali a zotročovali. S velkými obětmi se podařilo ubránit strážnici, ale uherský brod muslimové dobili a vydrancovali. Během drancování uherského brodu se nezastavili ani před kostelem a nejen, že ho vydrancovali, ale i úmyslně znesvětili oltář a ostatky zemřelých. Muslimové v tomto roce vydrancovali i Frenštát pod Rhoštěm, Vsetín, Vlašské klobouky a další města. Nájezdů muslimů se tehdy opět zúčastnili i jejich křesťanští spojenci, kteří se dostali například až k Novému Jičínu. Morava si oddechla až s postupem polského krále Jana Soběského, který cestou na pomoc obležené Vídni vyháněl muslimy z Moravy. A to bylo již období, kdy vstoupil na jeviště dějin i Marex a Muslimové od tohoto roku již nikdy nepodnikli nájezd na Moravu a byli postupně vytlačováni z Balkánu. Slovanské balkánské národy tak byly osvobozovány od jejich okupace napsal Lukáš Hoďan, nakladatel. A my jsme u samotné knihy profesora Bohuslava Miltnera Český obránce Vídně proti Turkům roku 1683. Kapitola první. Život a působení jeho až do obležení Vídně 1683. K nemnohým výtečníkům jimi se národ český může honositi v nejsmutnější době dějin svých od polovice 17. až do polovice 18. věku, řadí se důstojně kašpar zdeněk, hrabě Kaplíř, Jeho zásluh si vrstevníci vysoce vážili, jenž však u nešetrného potomstva upadl skoro v úplné ač nezasloužené zapomenutí. Pokládajíce obnovení památky slavného tohoto obránce Vídně proti Turkům za vlasteneckou povinnost, chceme se pokusit o částečně plnění její následujícím životopisným nástinem který snad jiné badatele na hraběte Kaplíře upozorní a k dalšímu bádání povzbudí. Hrabě Kašpar Zdeněk Kaplíř pocházel ze starožitného a rozšířeného rytířského rodu Českého. Rod ten, jehož mladší členové byli toliko vladikové rozvětovoval se na několik linií užívajících zvláštních příjmení jako... Ostelský, Brocenský, Chotomířský, Košťálovský, Skála, Hora, Kníže, vždy s dodavkem kaplíř ze Sulevic. Statky kaplířů se rozkládaly hlavně v severních Čechách, v Litoměřicku, kde stojí dosud asi půl hodiny jihozápadně od Lovozic, Sulevice, čili Sulejovice, původní sídlo celého rodu. V 15. století rozšířil se rod ten, též do Čech jižních, držením Vimperka. Ze starších předků hraběte kaplíře, budiš uveden jenom Burkar ze Sulevic, biskup pražský, jenž zemřel v roce 1239. Dědem Kašpara Zdeňka byl Kašpar Kaplíř, rytíř ze Sulevic, z linie sulevické roku 1618 direktor zemský za vzdorokrále Fridricha Falského, nejvyšší písař zemský v království Českém, jenž v 86. roce věku svého, dne 21. června 1621, pro vynikající účastenství v povstání na náměstí staroměstském odpraven byl. Otec Kašpara Zdeňka, jediný to syn Kašparův, Albrecht Kaplíř, rytíř ze pán na kolči, roku 1606, rada při apelací a postolní Truxas, pak nejvyšší nad plukem pěchoty, zemřel již v roce 1616 v 33. roce svého věku a byl v neústupově pochován. Z manželky Magdaleny Údrcké z Údrče, dcery to Jiřího Údrckého z Údrče a Johany Kišperské z Řesovic, zůstavil Albrecht Kaplíř dva syny, našeho Kašpara Zdeňka a Oldřicha. Kašpar Zdeněk se narodil roku 1611 bez pochyby v Kolči jihovýchodně odslaného na statku otce svého Albrechta a nebo snad v Praze v jednom z obou domů dědových, z nichž jeden na starém městě u chrámu svatého Jilí, druhý na malé straně vedle domu nejvyššího kancléře Viléma Slavaty z Klumu a z Košumberku se nalézal. Hned v mládí svém utrpěl Kašpar Zdeněk Kaplíř, záhy osyřelý, při úmrtí otcově pět let, při úmrtí dědově deset roků starý, velkou ztrátu zabavením statků jemu a bratrovi od babičky odkázaný. Eva Kaplířka ze Sklavkova zemřela roku 1618, poručila totiž neústupov Miličín a Votice v Táborsku manželi svému Kašparovi k doživotnímu užívání. Po smrti jeho měli připadnouti oběma vnukům jejím Kašparovi Zdeňkovi a Oldřichovi. Kašpar Kaplíř ze Sulevic prodal ale votice Pavlovi Osterskému. Kaplíři ze Sulevic je muž pro účast v postání skonfiskovány a těch ostatních statků se jim nedostalo. Oni jsou pro Velezadu dědovu zabaveny. Neustupov zakoupil Don Martin Huerta, miličín Dol Bartazan Maradáš. Kašpar Zdeněk Kaplíř, rytíř ze byl po smrti brata svého Oldřicha, ten zemřel v roku 1653, jediným potomkem Kašparových. Oblíbil si stav vojenský a bojoval ve vojsku císařském za války třicítileté, byl v roku 1647 jmenován císařským plukovníkem. V roku 1648 se děje zmínka o pluku kaplířově, že s plukem táhli tři rytmistrině, tři lajtnantky, tři kornetky a jedenáct prostých vojaček. Někdy okolo roku 1654 byl povýšen do stavu panského, neboť titulář Jana Jiřího Holara správně. Z téhož roku rukopis v muzeu uchovaný uvádí jej s tímto titulem urozenému a statečnému rytíři panu Kašparovi Zdeňkovi, kaplíři ze Sulevic, na Klomíně, severně od Veltrus, jeho milosti krále Španělského, nařízenému nejvyššímu a pod tím připsáno, má býti stavu panského, však ještě insuniáty nepřijal. Svobodný pán Kašpar Zdeněk Kaplíř byl v roku 1661 císařským radou, nejvyšším majitelem pluku a generálem podmaršálkem. V roku 1665 přísedícím Dvorské rady vojenské. Když hrabě František Nádazdy, nejvyšší soudce Dvorský v kraji Uerském, pro spiknutí s veseliným frangipánem a zryným zatčen a obžalován byl, nacházel se svatý pán Kaplíř vedle barona Hochera, hraběte Vindiškréce, Jáchyma Vindága, barona Vačelinyho, barona Bruninga, pak vedle některých právníků Krištofa Abele, Jana Leopolda, Ivana Molitora, Jana Krumbacha a komorního prokurátora Freje mezi soudci, kteří obviněného vinným uznali a odsoudili. Na Češ 30. dubna 1671 ve Vídni odpraven jest. Dne 20. listopadu 1674 povýšen Kašpar Zdeněk Svobodný pán Kaplíř ve stav hraběcí se zlepšením erbu a s titulem Vysokorodý a Blahorodý. Brzy na to vyhotoven jemu nový majestát ve Vídni dne 5. února 1676, kterým Zdeněk Kašpar Kaplíř ze Sulevic, hornorakouský tajný rada, přísedící vojenské rady dvorské, nejvyšší polní zbrojmistr, generální post komisař vojenský a nejvyšší majitel pluku, pán na Milošově, na Oujezdě, Chodovém či Oujezd svatého kříže, Heilingenkreuz a na Bělé. V hraběcí stav se svatářím římská říše s predikátem Vysoko a blahorodý se povyšuje a jemu pro případ, že by neměl přirození dědiců, právo se udílí jiné osoby adoptovati a substituovati, přičemž zároveň erb jeho se zlepšuje takto. Štít na pole, štít na čtyři pole rozdělený. Hořejší pravé, a dolejší levé pole, tedy první a čtvrté, za každé kolmo na dvě rozděleno a sice tak, že v hořejší pravé polovici žluté je poloviční černý orel k pravé straně obrácení, ke kolmici přilehající, levá hořejší polovice má pak tři příčná břevna, červené, bílé a černé dolejší pravé polovici se opakují řečená tři příčná břevna červené, bílé a černé, v dolejší levé, pak žluté polovici přilehá ke kolmici poloviční černý orel, vlevo obrácený. Uprostřed hořejšího levého hlavního pole, druhý, druhá čtvrtina, barvy modré a v dolejším pravém hlavním roli modrém, to je třetí dvětina, uprostřed je po orlím křídle červeně a bíle šachovaném původní tokle erb kaplířů. Na štítem jsou tři otevřené korunované přílby turnajové sklenoty. Vpravo žlutými, černými, vlevo červenými a bílými, z prostřední přílby jejíž hledí ze je vystupuje dvouhlavý černý orel, korunovaný s křídloma rozepjatýma, na prsou mají rakouský erb, to je bílé břevno v červeném poli. Z obou vedlejších přílbic vyčnívají orlí křídla červeně a bíle šachovaná. Mezi zvláštními zásluhami kaplířovými se uvádí, že náleží k prastarému v Čechách již výše tisíc let usedlému rodu kaplířů, že ji za Ferdinanda III a arci knížete Leopolda Viléma v tehdejších válkách při rozlišných příležitostech důležité služby konal, že pro svou způsobilost jmenován byl hornorakouským tajným radou a že byl představeným nad vojenstvím v hořejších a předních zemích rakouských, že při císařských armádách v říši stojících spravoval generální komisarství, to jest, řídil vojenskou administraci a že tudíž pro větší vážnost neboli respekt se ve stav hraběcí povyšuje. Tak o tom biskupu Leopold Vilém tento bojovný přeuvádí, bojovný tento biskup Štrasburský, Pasovský a Olomucký bojoval proti Banérovi, Tortenzonovi a později se i správcem Nizozemí, proti francouzům a jeho důvěrníkem byl Jan Adolf Hrabě, pozdější kníže ze Schwarzenberka. A co se týče o Janu, o, Kašparovi, co zde položeno o povýšení Kašpara Zdeňka v Hraběcí stav, laskavě s námi sdělil slovutný pan dvorní sekretář Rybička, svou vzornou ochotou vůbec chválně známý, takže byl potvrzen Dvorním radou. Vedle kariéry vojenské postoupil hrabě Kaplí z řidického stavu v stav svobodných pánů a z toho ve stav hraběcí, k čemuž u jiných rodů bývalo někdy třeba několik věků a několika pokolení. Toho zde dosáhl jednotlivec samojediný. Z povýšení stavu tak neobyčejně rychlého, lze zajisté právem souditi na platné služby jasnému rodu pance, panovničnímu prokázané na zvláštní milost a nevšení přízeň císařovu. Avšak právě tím, že zasloužilý a oblíbený šlechtic český na výsluní štěstí byl hodnocet hodnostmi čestnými zahrnován, popudil proti sobě závist a úklady dvořanské tak roztrušovány od zlomyslných nepřátel jakési pověsti, jako by hrabě kaplíř byl z důstojnosti své sesazen, ke dvoru povolán a tím důvěry při dvoru zbaven. Hrabě kaplíř se obrátil listem ze dne 19. března 1678 přímo k panovníkovi svému s poníženou otázkou, Kolik pravdy by bylo v těch pověstech. Na to císař Leopold listem, daným ve víni 4. dubna 1678, spolu podepsaný od Montečiliho Monte a císařského rozkazu zvláštního též od Krištofa Dorše, hraběti kaplíři vykládá že jeho odvolání od generálního komisarství se nestalo pro nějakou nelibost skonaných služeb, nýbrž z té příčiny, poněvadž prý císař uznal za dobré povolati hraběte kaplíře k velitelství válečnému Kriegskommando do jinomostí, tak Innsbruck, již předtím zastávanému jež to po odevzdání Freiburka nebezpečí od nepřítele francouzů, hrozící, tam v tu stanu se přiblížilo, pročež při výše řečené pověsti jsou bez základu a nezasluhují ni žádného povšimnutí. Tak se dostalo právě tímto přeložením, jehož mínili nepřátelé kaplízovi užití ku stenčení o dobré pověsti, osvědčenému generálovi jen nového za vyznamenání, neboť byl povolán na místo ohrožené v čas války a mír teprve 5. února 1679 od císaře učiněn byl. Po dvou létech roku 1680 setkáváme se s hrabětem Kaplířem při dvoře Leopoldově v Praze. Císař zde chtěl, zde sídlel jak promor v Rakousích, tehda až zuřící. Sem dostavil se též hesensko-darmštatský velvyslanec Paser, jenž se své dílem skutečné události, dílem též všelijaké pověsti promiskuje, v relacích svých podával. Archív o tom píše ve Víni. Dvůr císařský byl právě tehdy s selským povstáním z Čechách znepokojován. Dne 1. května 1680 prý proslýchalo, že jeho milost císař koná pilné porady v tajné radě v příčině povstání selského, ještě prý se sedláky českými se zamýšlejí spolčiti sedláci rakouští, sleští a saští, spolehající, prý sedláci v jakého smocného náčelníka, domnívají se, že beztrestně se bouří, jež to ta bouře před mnohými lety od Libuše věštěna byla. Při dvoře se pak utvořily dvě strany. Jedna radila, aby postalci motně potlačení, potlačení byli, druhá, počtem slabší, se klonila k mírnosti radíc, aby pro po dobrém velké roboty uleveny byly. Znajíce odinut povahu kaplířovu a čistě lidské smýšlení jeho, například osvědčil svou humanitu v obležené Vídni i v závěti své, i váží se dále podezření, jež naň uvrženo, smíme určitě tvrdit, že hrabě kaplíř se klonil zajisté kustaně mírnější, šetřící práva lidskosti. Dne 4. května toho roku byl hrabě Serény v noci o 10. hodině na starém městě zatčen a do bílé věže uvržen, na čež pak 8. května do Zbirova zavezen. Nyní rozčilená, rozčilení a nedůvěra rychle se zmáhaly. Jedna pověst stíhala druhou, jak bývá za dob pohnutých. Vypravováno, že hanáci v spolčení souce s hrabětem Seréným chtěli jeho císaře zajati, že strýc českého kancléře Hrabě Nostic po výstraze obdržené prchl, že kaplíři bylo oznámeno, že se nesmí vzdálit z města a že při jeho milost císař už jen asi třem osobám pouze důvěřuje, jak dobrodružnou mysl měli klevetníci, domnívajíce se, že by hrabě Kaplíř se mohl snad postavit i čelo povstalých sedláků českých, a učinit ti co z podobného, než byť se ani napravdě nezakládala zpráva, že hraběti kaplíři skutečně zapovězeno Prahu opustiti. Předce jest už i sama pověst a okolnost, že co z podobného vůbec jen vymyšleno býti mohlo. Pro smýšlení hraběte kaplíře o povsání selském velmi charakteristická a zajímavá že všecko takové a podobné sočení a podezřívání bylo nepod, nepodstatné a neodůvodněné ze poznatí hned následujícího roku 1681 z nových znamení přízně a důvěry císařovy. V prosinci roku 1681 byla v Šoproni třetí choď císaře Leopolda císařovna Eleonora Magdalena Terezia korunována za královou úherskou. Při té slavnosti, při slavnosti té, se objevuje hrabě kaplíř jakožto důvěrník císařův a při vyjednávání sestavy uherskými se jeví zase z nové stránky a to jakožto státník a politik. Následujícího po korunovaci dne 10. prosince 1681 stavové uherští se veselili při píšťalách šalmějích, troubách a kotlích. Tu vstoupili do zelené jizby domu Stavovského mezi schromážděné magnáty plnomocníci císařovi. Kníže ze Schwarzenberga, dvorní kancléř Hocher, hrabě Nostic a hrabě Kaplíř. Když se byli i ostatní nižší stavové sem dostavili, učinil ke schromážením stavům dvorní kancléř Hocher ozdobnou řeč latinskou vykládá je, že jeho milost císařská si vyhradila článek v příčině náboženství, že však naproti tomu, co do ostatních stížností jim dá uspokojivé zadosti učinění. Palatin, kníže Esterházy, svým poděkováním pro pozici královu přijímaje, vyrušen byl ale mručením. K otázce jeho, Jeli tu někdo, někoho, jenž by odpíral, stavové odpovídali. Přejeme si přestávky na Češ Palatin. Jak? Kdo chce odpíratati? Na Češ-stavové. chceme přestávku, ještě tento způsob nabídnutí je zcela neobyčejný. V tom císařství komisaři odešli císař Leopold povolil pak předce evangelíkům školy a pohřby slavnější, čemuž dosud hrabě kol, Kolonič skutkem nejvíce překážel. Avšak brzo dal hrabě Kolonič zase školy evangelické ve Šoproni zavřítiřka, že neustane do kavádby Luterány z uher zcela nevyplenil. Den 12. prosince 1681 otevřena ve Velké síně domu Stavovského v Šoproni o páté hodině večerní u přítomnosti obou císařských komisařů hraběte Kaplíře a hraběte Pálfiho, uherského Palatina, knížete Esterházyho a některých magnátů a stavů, jakožto sekretářů stavovských a kastelána Vřetislavského, železná truhla a vloženo do ní devět kusů koruna, žezlo, jablkoříské, meč, plat, střevíce, punčochy, klobouk, polštář a dikita. Na to zhotoven zevrubný výkaz a protokol o tom, že řečené věci do truhly položeny byly, což podepsali oba císařství komisaři, hrabě Kaplíř a hrabě Pálfy a stavové přítomní jeden exemplář tohoto spisu vložen do truhly, na Češ zamčena, jeden exemplář vzali sebou císařtí komisaři a jeden stavové. Přes hořejší zámek truhly rozestřena dikita, ku kteréž přitiskli pečetě své císařští komisaři a stavové přítomní. Poté oba komisaři císařstí, hrabě Kaplíř a Pálfy asi o sedmé hodině večerní odešli. Nedlouho potom vznesen na hraběte Kaplíře úkol, jak nesnadný, tak čestný, čímž nadešla také nejslavnější doba v životě Kaplířově.